Super. Přejeme krásný den, já jsem vám chtěla natočit nějaký tipy na dětské hračky, ale Vašíka momentálně zajímá jenom míček. A dveře od skříně, vy? Jinak stejně vám ukážu pár hraček, který má opravdu nejoblíbenější. Baví ho především všechno, co hraje, protože tady na to tancuje, naučil se tancovat a nic jiného nedělá. Otevírá tady šuplíky a zjistili jsme, že největší zábavou je míček. Koukej! Tahle liška je teda úplně skvělá. Ona má jezdit a točit se dokola. Bohužel nám se asi vybily baterky a nemáme zrovna náhradní, takže vám to neukážem. Ale opravdu je to skvělý, tak pro děti od toho půl roku. A my už jsme teďka po snídani, snídali jsme domácí toastový chleba. Receptu jsem sdílela na Instagram, tak se můžete podívat. Kas na něj vám určitě hodím tady dolů do popisku videa. A my se asi půjdeme dneska všichni projít, něco málo nakoupit, určitě vám ukážu, co jsme nakoupili, a ještě bych večer chtěla vyzkoušet úplně nový recept, takže doufám, že se to povede. Tady mám připravené věci na oběd. Vašík si teďka chvilku hraje sám, takže počítám, že mám tak půl hodinky. No, mě napadlo, že bych udělala takový masový kuličky z kuřecího masa. Tady mám namletý přímo z řeznictví kuřecí prsa s rajčatovou omáčkou z tady té pasaty. Aby si to mohl dát i Vašík, tak jsem koukala, aby tam nebylo moc soli. Tohle má jenom 0,2 gramů. Na 100 gramů samozřejmě výrobku. No, asi bych to osladila touhletou batátou. Potom batáty bych chtěla přidat i do těch kuřecích kuliček. A k tomu jsem koupila pro Vašíka takovýhle vesmírný těstoviny, které jsou z Teska. Anymore. The only thing I feel is bad, 'cause
chcete zkoušet tenhle recept, tak tu omáčku klidně můžete předsedit. Já jsem chtěla spíš, aby to bylo takový hustší rajčatový pyré, takže jsem ty rajčata v tom nechala rozvařit a batáty jsem tam namačkala. A Vašík se nám zbudí. Tak já už jsem tady vytvořila tyhle ty kuličky, tyhle jsou teda pro Vašíka a potom jsem do směsi přidala jenom sůl a udělala jsem i pro nás. Tak tyhle ty menší kuličky jsem pekla asi tak 40 minut a tyhle ty větší ještě na chviličku vrátím. Vašík už má hlad, takže mu to jdu nabrat. Tak co, Vašíku, dobrý? Chutná ti to? Mňam, mňam, mňam. Já jsem vám chtěla ještě moc doporučit tohleto žlučový mídlo z DMka. Stojí tam tuším jenom 17 korun. A já s nima čistím úplně všechno, kde jsou fleky od jídla. Jediný, co mě nepustilo, tak je banán, ale jinak to zachrání úplně všechno. Je to dobrý, je takhle na brindáky a mám tady potom i takhle tekutou verzi, která je takhle s kartáčkem. Takhle to má ten kartáček a já tím často čistím židličku. Takže doporučuji, je to úplně nejlepší.
Já doufám, že se vám tohle video líbilo a moc děkuji za shlédnutí.